Rožec dopredu, Žigo pod hlavu má Bondru. Tyška gól! Dáváme gól! Miroslav Žanta na druhé straně, úplně volný Pavel Devita. Gól! Gól! Je rozhodnuté! Gól! Vedieme 4-2! Vlastci posledné sekundy naši. Pri oslabení a už je náš hráč na hladové plochy Orsák a Rožec dopredu. Orvado! Gól! Gól! Je 2-2! Štým pel. Kde je to gól? Ještě gól! Gól! Hurá! 2-2! Jsme majstři světa! Jsme majstři světa! Fantasticky to zní! Fantasticky se to hovorí! Slovensko vyhralo po finále 66. majstrovství světa nad Ruskom. V dramatickém zápase 4-3. Sami jsme si to prehrali jako věc 3-1 po dvou třetinách. Jako musíme být hrdí sami na sebe, co jsme tu dokázali na tomto turnaji, tak jako to se nedá opísať. Jako sami si prehrali takýto zápas o medaily, tak to je neuvěřitelné. Čakal úplně volný Višňovský, Bondra prepásil tu možnost, záver, střílej mě, nebo už bude konec. Gól! Gól! Poslednou sekundu! A Žík mu ho zatím na šampionáty nedal. Dal ten nás! Gol, gol, gol! Žíko, si najlepší! Ano, spíhá sa, krenčanský rodák. Žíško, jak ti to vyjde? Dal a gol! Jsme po finále! Jsme po finále! Začala posledná minuta prvej tretiny, strela, gól! Je to tam! Jozef Štýpel dáva gól a vedieme 2-1! Fantastické! Všetci chlapci na našej striedačke sa držia okolo ramien. Pavel Demitra skúša oblúk z opačnej strany. Demitra... Gól! Strane si vybral Mariana Hosu, Pavel Demitra, je to gól! Gáborík, Marian Gáborík, obrovskou šancou, gól! Marian Gáborík nám dává nádej! A Demitra ťahá na útok, na druhé straně Marian Hosa, je to prečíslenie, Hosa, ešte to je to gól! Gól! Tomáš Kopečky! Ten si neporadil s touto situáciou, Marian Gáborík startuje, gól! Maria Gáborík, gól!
hráč nášho mužstva išiel sem za vlastne veľkým snom a behom pár dní vlastne tento sen sa zmenil na najhoršiu nočnú moru v hokejovom živote a ja si myslím, že je to veľmi smutné, ale aj tak si myslím, že nikto na svete není tak smutný z toho, jak práve my. Dá sa vôbec povedať, ako veľmi... Nedá. S Evropou. A Šata, ještě v Pelešte. Ale Šata si našel a bylo gol! Ondra gol! 2-0, 5 do Ondra využíváme! Tento národ to vie, už v každom srdci to vie.